Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Josefíková. Eva Josefíková je mladá, nadějná, talentovaná herečka, s kterou se svým způsobem krátce, ale o to důvěrněji známe. Z filmu Vejška, tady se možná můžeme podívat na takovou ukázku z toho filmu, kde teda Eva Josefíková hraje jednu z důležitých rolí. Tady nás vidíte spolu. Ty vole! No tak pokud je o moje role, nic novýho a pro vás ale jo, že jo? No samozřejmě, já jsem vám ještě tady zapomněla předat, to vám posílají naši. Aha, tak děkuju mockrát, pravá domácí slivovice. Přesně tak. Je to čistý, jako... No to víte, že jo. Nehrozí něco. Ne, nebojte. Nehrozí, tak děkuju mockrát. No, ale my jsme se právě tady s Evou potkali na tomhle filmu, kde, já bych nerad, aby jsme to prozrazovali, ten film, nebo ten obsah toho filmu Vejška, ale je to docela zajímavý, protože jak vidíte, tak tam máme určitý partnerství. Mm-hmm. Jaký to je takhle, když vám vyberu takového staršího partnera? Je to zajímavé, ne? Tak pořád se člověk učí nové a nové věci, že? A... Měli bychom říct, že vy vlastně žijete taky s hercem, takže ano. Jste tak trošku pořád mezi hercema. Ano. Vy žijete s kolegou Mádlem, že jo? No a tak když takhle dostanete staršího herce, tak jaký jsou z toho pro vás dojmy? Dojmy jsou samozřejmě výborné. Jo. No jistě, já jsem byla úplně nadšená, když jsem se dozvěděla, že se spolu potkáme. Jo, no mluvíte chytře. No. Já jsem z vás úplně celá nervózní, nezlobte proč? Se. Já nevím. No nemáte proč, no tak tohle je poslední film, nebo není poslední? Jako myslím, z hlediska uvedení do kina si, jo? Ano, tenhle film je v kinech a ještě v březnu půjde do kin film Fair Play. Od Andreje Sedláčkové. Ano, od Andreje Sedláčkové. No a vy jste jinak absolvovala Damu, že jo? Ano. Pak jsem někde koukal s úžasem, že jste hrála v Národním divadle. Ano, to už... se také povedlo. Jo, v Babičce nebo v čem, že jo? A jak Barunku. Se to... Barunku? No. Jste... A vy vypadáte trošku jako Barunka. Děkuju. Teda takhle tady Barunky většinou znázorňujou. No. Tak jak vypadáte vy a to vás vybrali, to vám bylo málo, ale ne? To mi bylo 19 let a zrovna jsem se hlásila na Damu. Aha. A jim tam otěhotněla herečka Magda Borová. A vzhledem k tomu, že v té komisi seděli lidi, kteří s Národním divadlem mají co dočinění, tak jim to nepřišlo jako úplně blbej nápad. Jo, takže vás vybrali, takže vy jste studovala na Damu, ale už jste hrála v Národním divadle. Já jsem tam hrála ještě předtím, než jsem tam začala studovat. Aha. No a pak jsem koukal, to je takový téma, který se objevuje poměrně často, že oni o vás často píšou jako o partnerce Mádla, že jo? A že teda by se taky mohlo psát, že Mádl je váš partner. No, to by se mohlo. Ne, ale to je takový, jako téma se tím někdo zaobírá. Taky se tím zaobíráte, nebo zdá se vám to důležitý? Ne, já nemám ty ambice Jiřího předčit v jeho slávě, takže mě to nevadí, když se píše partnerka Jiřího Mádla. No. Je dobrý, když tam ještě dají třeba moje jméno. Jméno, no. To byste, se hodí. Že byste byla úplně bezejmená, jenom ta od Mádla, to by bylo divný. Mm. Nehledě k tomu taky nikdo neví, jak je to dlouho, že jo? Máte pravdu. Jak jste spolu dlouho? 2,5 roku. No tak to už jde. Docela to jde. Ale bydlíte spolu krátce teprve, ano, jo? Ano, bydlíme spolu od října, máme společnou domácnost. A společná domácnost, co vy jste za typ té domácnosti? Myslím, z hlediska takový ženský charakteristiky, taková ta zástěrka jako... Já jsem typická zástěrka, když na to mám čas. A jo, čili hoplá mít... do zástěrky a ke sporáčku? No. Ráda. Teď naposledy jsem dělala krůtu na jablkách. Pardon, naposledy je kdy? Na jaře nebo dneska?
Dneska ne, no ale je to taky už delší dobu, tak před měsícem. Před měsícem. No. A je něco, co vás štve na té herecké profesi? Nevím. Asi brzký vstávání. Jako když se filmuje. No. Já nevím, ty jste mi zaskočili, já to mám ráda, já jsem ráda herečkou. A... Ne, ale jestli je něco, co vás štve, jako právě třeba ranní vstávání, to známe, to je u filmu pekelný. No, nebo tak, já nevím. Ne, tak dobře, tak třeba mě štve, že jsme teďkon hráli v tom filmu s tím Jirkou a mě tam Tomáš s Pastou nadělili jednoho partnera a jemu tam nadělili rovnou 5 partnerek, jo. Tak to jsem trošku byla naštvaná z toho, ale vlastně dobrý. A proč vám to vadí, jestli to jako počítáte doma, kolik on má partnerek ve scénáři, jo? My máme doma na lednici takovou tabulku a tam... Jsou počty partnerů v rámci role. Tam jsou ty role. Zářezy, ano. No dobře, ale tak zase, vy jste měla jenom 2, jo? V tom filmu? No. No, jakože vás. No. A jakože Tomáše Vorna. No, ale tak já jsem za 5, jo? No, tak... Čili vidíte, že ten Tomáš to má velmi dobře spočítaný. Je teda pravda, to já mám horší věc, to, co jsem měl s váma v tom filmu, to je tak maximum u mě. Rvačka, to je klasika. A pak já se propracuju tak k puse, to jsme tam měli takovou, ale jako skoro dětskou, že bylo jako do vany před spaním. A já třeba vůbec nemám milostní scény. Nikdy jsem neměl a teď už je skoro jasný, že nebudu mít. Ale třeba jo, nikdy neříkejte nikdy. No to je, že by se dělalo něco o stařeckým blouznění. Ale... Rozumíte, čili musíte to brát, toto herectví takový je, že něco vám opravdu přinese a něco nikdy třeba. Čili vy už teď máte dobrý začátek proti mně, že jo? To jo. No a tam viděla jste, tady byla ta rvačka, tam jsou jiný scény ještě erotický, že jo? A já tam jsem tenhle stařík a pořád se pere. Takže to musíte právě umět přijmout, protože oni si vás někam tak trošku naškatulkou. Někomu se povede, že ne, a někomu jo. Pak je zlé, no. Budu se snažit v nějaké škatulce nezůstat. Tak hodně štěstí a hodně úspěchů. Děkuji. Eva Josefíková.